Takže my zde máme ještěry. Ještě jako na úvod tady, protože jsem to fakt spustil. Dneska jsem natáčel ty trpaslíky a teď natáčím tohle a od těch posledních videí streamů jsem to neviděl, takže... jo, tady se děje tohle, vidíte to. Kakuasuras. To je ten náš obraz, že jo, tohle z toho, ten tepčík. Už jsem určitě minule dělal skvělý vtip o tom, jakože ten tepčík. Asi určitě. Jo, to je ono. Tohle z toho obřad pradávné slávy za 48, 50 kolků dám, to je masakr. Jiřábková přišla. To se jim povedlo, jinak myslím si, že náznak, že to místo víc o firmu, než si na tam byl malý, jak furt pracoval a před zaspával. To jo, to tam bylo, no, ale furt by to přišlo tak nějak jako málo, nebo buď ten úvod měl být nějaký jako delší, propracovanější, a nebo, a to jsem snad říkal na konci pak toho videa zítřejšího, že si myslím, že v průběhu se měly vyskytovat jakýsi jako flashbacky možná, který by nám trošku v průběhu celé té hry, a nejenom teďka jako najednou na konci prostě série flashbacků a boom, ale v průběhu celé té hry možná trochu jako objasňovat, postupně dávkovat lehoulince, jako přisypávat zrnka toho vztahu těch jednotlivých postav a ukazovat vlastně, co jsou zač, protože my o nich víceméně nevíme nic a to nastínění těma dvouma scénama na úvod je docela nevím. Takže jo, ale dost už o Through the Woods, teď nás čekají ještěři. My jsme v obležení tady dvou frakcí, dvou znepřátelených frakcí. Temných elfů, vznešených elfů. A ty se spojili, protože my provádíme rituál. A samozřejmě se to nelíbí, protože chtějí být první. No, chtějí být první. Oni chtít můžou, ale jediný, kdo už tak řád učenců. Takže tyhle z těch už nemůžou, ty už jsme porazili. My tady máme nějaký jakýsi ten a my dáme tohle, protože cestovali teď nepotřebují, když půjdou do bitvy. S kým se můžeme hejbat? S Traptem. Máme 6 kol do konce, jsou tady zbylé nějaké chaosácké jednotky? Vůbec nevím, vůbec si to nepamatuju a nechci se mi vůbec s někým hejbat. Protože... Ne, vypadá to, že nejsou. To by tady bylo v té diplomacii, myslím, že... Dávkování je vždy problém, když to přežiješ, tak si závislá knou. To teda. Goren Agar. Má trošku podsychaný kroxy gory. Hele, ale my je můžeme spojit. Já je spojím. Trapta. Trapta. Pan Trachta tady má Trapta. Mimochodem změnili poklady, jakožto mechaniku trošku. To jsem narazil dneska v tom videu. Takže uvidíme. Tady i. Já přemýšlím, jestli se s ním teda můžu pohnout nebo ne, ale asi jsem všechny zmasakroval. Jo, plavidla chaosu byla zničena. Tak předpokládám, že jsme všechny zmasakrovali. To znamená, že se s Goren Agarem nebo s Traptem. Trapt má podsuchanou pěchotu, ale mohl by. Co jsou tady za jednotky? Tohle je plná armáda, ale poměrně základní. A tohle to už je docela podsuchaná. Takže my to vezmeme takhle. Nazdar, Darlone, vítej. Stále na dovolené, nebo už spátky? Už jsi se vrátil? Či?
dovolenkuješ. Tady to nepotřebujeme, že nekolik máme tady 15. Okay. Krogare, ty můj milý vojevůdče, co s tebou? My teda potřebujeme dokončit tenhle rituál, 6 kol. Skavení se blíží a pak potřebujeme zabránit řádu učenců, aby ho dokončil, což je zde. S nima vedeme válku, já mám takový pocit, že jsem chtěl s nima trošku válčit, teda vedeme válku, že jsem s nima chtěl válčit, takže dost možná, jsem myslel, že tady je Namas, a on je to Numas, ale Numasy, teda Namasy, máš tady sídlo, Numas. Chtěl jsem s nima válčit, asi to tak uděláme. A nebo rovnou tady necháme jednotky a budeme dělat ten poslední rituál? Stále na dovolené? Spíše ano. Fakt, že jo? No vidíš, to spíše ano, to zní tak jako, že trošku jo, trošku ne. Karapis, 17. Jo, pistlix. Nebudeme drážit Skavena naším drápem. Jo, oni mají tady vlastně ještě ty sídla. A já se s ním vracím, co? Asi nějak. Může poškodit sídlo. No, poškodit sídlo může, ale může i poškodit sídlo. Tokica je zde. Bude Tokica útočit. Tak jdem na to. Dáme si bitvu. Argyle krev hydry. Dáme si bitvu. Bude zase něco. Dlouho jsem nebojoval. Takže uvidíme, jak nám to půjde tady. S trpaslíkama nás tam čekají 2 velké bitvy. Takže to bude něco. Dnes jsem teda zakoupil DLC, to poslední, a bude nás tedy čekat série nová. Nevím, jestli úplně nějak jako hned někdy, třeba jakože o víkendu nebo příští týden, ale spíš si to chvilku ještě zahraju. Dohraju minimálně tady ty ještěry a pak se teprve vrhneme na něco jiného. Ježíš, my tady máme zase milé komentáře na YouTube. Co pak to máme? Máme zde Honzík Dino. Nemám rád Twitch. To máš blbý, Honzíku. Komu to cpeš? A Vulkanič, já bych tě zakázal. Abych nezakázal já tebe. Já budu po večerech zase banovat. Zkusíme štěstí. A štěstí nám přeje. 24. Zahajme rozmisťování. Počkej, já jsem si vůbec nevšiml, jestli oni mají nějaký katapult nebo něco. Kde mají jízdu? O jízdu? Mají na křídlech jízdu. S jejich jízdou by se mohla popasovat naše jízda, kterou tady úplně nemáme. Takže s tou jejich jízdou by se mohli popasovat, teda pokud nemají bonusy nějaký. Nemají. Jasně. Mychom tam mohli poslat drobka v čele.
Oni mají víc jízdy tady, ale taková malinká mapa, ty bláho. Vy jste si zajeli k Mrtvému moři, nevíš, jestli bylo něco v pásmu Gazy nad hlavami, nám toho letalo tím směrem docela dost. Hele, dneska jsem nic jako nezaznamenal, ale v posledních týdnech tam to lítá jako docela slušně. Patriot byl aktivní snad každý týden, takže, nebo ten Patriot Iron Dome, železný dům, železná kopule, takže, protože jedni něco odpálili, druhý něco odpálili, samozřejmě, jako aby se neřeklo. Takže jo, lítalo to tam furt, ale dneska jako, nebo něco ne, takže, ale víš co, no, Izraelci si podle mě lítají furt, protože ty jsou neustále a musí být neustále ve střehu. Takže jo, ale nic vyloženě nepsali. To je všechno. Všichni posily přijdou asi z téhle strany. On by měl začít trošku tu jízdu dávat jiným směrem, protože zjistí, že tady přichází velká armáda. Takže se začne trošku jako changeovat postavení. A naši milí spojenci Texakrokar! Dáme sem, prdíme na nějakou vyloženě A zautočte. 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 Tři, dva, jedna, bum, tarata, bum, tata. Mě trošku trápí, ale v pohodě. Užívají si Izraele, naši učitelé tam byli o podzimních prázdninách a prý byl v Jeruzalémě neskutečný nepořádek. Zkus. Pičkej, mě se... ty stejně asi nebudem potřebovat. Zautočte. Pal. Utok. Útok. Trošku chaos. Ostatně jako vždy. Jo, tohle dopadlo docela dobře. Tohle křídlo. Co to je tohle z toho? Jsou lučišníci. Pojďme semhle. Víš co, přepněte se na blízko a mazejte do nich. Ano, tohle je hezký. Tak jo.
menší armádička dinosaurů. Se to celý klepe. Vypadají moc dobře. Moc dobře vypadají. A ty elfové se nám nějak nechtějí vzdávat. Mají takovej nešvar, že se nevzdávají. No už se, už možná, že by. Na blízko zautočte, co to je? Chmurní čermíři. To musíte porazit, pánové! Ty sem. To jsou taky zbytky tady, který si nechtějí vzdávat. Ti tam stojí a dělají jako co? Koukají na ně a povídají si, nebo? Hurá. Hurá. Končíme bitvu. Dobrá, to bylo velmi jednoduché. Já se potřebuji ještě podívat na diplomaci, protože mám takový pocit, že oni v nějakým něčem, třeba v tom posledním patchi, který vyšel s tím DLCčkem, trošku něco změnili v rámci diplomacie a v rámci toho spolehlivýho, jak máme, nebo spíš nemáme, že jsme nespolehliví. To se potřebuji podívat. Protože u trpaslíků, když jsem dneska koukal, tak jsme byli jako velmi spolehliví, ale vypadalo to tam jako trošku jinak. Bylo to tam jako nějak barevně odlišený či co, tak jsem zvědavý, jestli i tady to bude nějak. Jestli to byl jako bug nějaký nebo co, uvidíme. A jo. Jinak, co jsem koukal, tak přibyli čtyři noví šlechticové v rámci toho DLCčka. Plus přibyl nějaký jakože zdarma pro temný elfy nebo co, ale čtyři v rámci těch jako upířích pirátů nebo co to je. S tím, že teda dva jsou jakože normální obtížnost, jeden je lehká nebo snadná, jeden je těžká, tak jsem se na ně tak jako zběžně koukal, asi si zahrajem za nějakého toho normálního. Těžkou se mi fakt hrát nechce, lehkou to je asi taky takový možná zbytečný, takže si dáme něco normálního. Takovým, že loadingy si nezměnili. Ochrém dával jsem dneska anketu, první anketu na kanále. Ohledně teda Warhammeru, protože si myslím, že to je docela. Jako úplně není potřeba mít 20 rozjetých sérií. Ale bylo by fajn jako tu hru úplně nezabíjet, no. A pokračovat v ní. I nadále. Dále tebe by bylo dobrý zabít. Ty zdrhaj. To je v pořádku. Proč ti zdrhaj? Proč ti se hejbali vůbec, když se vůbec nic neto? A to by dáme taky tohle. To není úplně novej totiž. Mně se na těch ještěrech strašně líbí, že oni mají sice ztráty, ale oni mají tak vysoký doplňování těch jednotek. Že po bitvě jsou zase úplně čerství, nebo... vás dorazíme. Dvanáct procent, to je... Výborně. Já si můžu dál hejbat to. Počkej. Jenom Karnosaury. A Stegadony a Bastiladony. A on má... Stegadony i Bastiladony. A má jich sakra hodně. To bylo. Tady to bylo.
Tak, že kolik mu toho zbylo? No. Je tam součástí? Jo. No, o něco asi přijdeme tentokrát. Ne, jo. Dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Krásný to den, zničili jsme všechny intervence, které jsme mohli zničit. To je zupa. To by dáme teda už tohle z toho. Bys mohl jít sem, doplnit se v rychlosti. Bys mohl jít sem a tím pádem ty jsem šel zcela zbytečně, růst o 15, příjmy z obchodu o 10. Zkušenosti pro Bastilony při navrbování, to zblízka pro chrámové stráže, tohle co bereme diplomacie. Tak, změnili to, spolehlivost velmi nízká. Protože dřív tam bylo jenom jako, že jsem nespolehlivý. Takže to změnili, takže to byl pravděpodobně nějaký bug nebo něco. Nebo ta mechanika nějak úplně jako nefungovala podle jejich představ. Zrady se všemu, takže můžeme už obchodovat třeba jako? Ne, nemůžeme. Možná uvidíme, jak odklikneme kolo, protože to teprve začne fungovat ta jakoby upgradeovaná mechanika. Tak třeba se nám to zvedne hnedka. Protože máme si všema smlouvy a takovéhle věci, takže si myslím, že bychom měli být trošku více spolehliví, než jsme prezentováni. A za 62 tisíc bychom si mohli koupit pár věcí, co? Já si myslím, možná nějaký drobnosti. Jo. Něco ještě někde? Tady. To víš, že jo. Tohle a tohle, no a už to je skoro fuč, ty prachule už jsou skoro fuč. Tady furt něco stavím a furt to není hotový, tohle, proč ne? Tady tohle nepotřebujeme, veřejný pořádek, tady máme více než dostatečný. Alhajk a Martek. Marteku. Jasně. A Lašík. Tohle musíme. To je povinnost. Pavlo Sobros 3000, vítej. Díky za follow. Nazdar. Čau. Vítej. Jak se vede? Hej. To by mohlo stačit. A uvidíme, co se ty to spadne a já normálně asi rage quitnu, ne? Tak se odklikni. Ne, neodklikne se to. Já my vlastníme ještě vlastně tady. Vlastně ještě vlastníme tady. Nějak se nám tady vylodilou krysy. To není dobrý. On není moc dobrý. Ale tam bych měl mít Mazda Bundyho, ne? Nebo nějakou podobně velkou armádu. Co ty? Neúspěch? Ukrást technologie? Co? Si myslíš, že budeš pak krást mé technologie? Mé drahoceny technologie? Nová mise. Zabij v bitvě 3000 nepřátel. Chumeleoni. Dostaneme chumeleoni. A tím pádem my se můžeme přesunout sem. Čok-tok, tak. Tepčik se přesune sem. A k tobě, kamaráde, bychom mohli začít verbovat nějaké jednotky, ne? Co ty na to? Nemáme moc velký příjem, to je ten docela problém. Teoreticky můžeme spojit tu jednu armádu, ale on má jenom velký ty. Jo, mimochodem koukneme se na to, jak funguje nově mechanika těch pokladů. Máme nastavenou mimochodem plná rychlost, tedy bonus k pohybu na mapě. No, schválně. To funguje úplně normálně. What the hell?
tak třeba nezměnili mechaniku, ale přidali poklady, protože za trpaslíky v tom videu, který vyjde možná zítra, je, že jsem přijel takhle k tomu pokladu a tam mi to psalo, změň si postavení, protože si přijel moc rychle, jako ten, že jsem viděl nějaký stožár, že, z hladiny moře a tohle, to, ale že jsem jel moc rychle, tak jsem to přijel, že si mám změnit postavení, tak jsem si změnil postavení a pak už to šlo a byla navíc ještě trošku taková jiná obrazovka, tak nevím. Tak možná se, buď to je jako přibyly poklady, anebo nevím, nebo v rámci toho saveu asi, těžko říct. Což je další věc, savey, co řeším. Já 11 000, to nechci úplně. V rámci Stellaris. Tam budu řešit savey, protože nám vychází Megacorp 6. prosince. A... Počkej, tebe bych mohl... Jak to uděláme? Když má to cenu, mi to za chvilku zničí zase chaosáci. 6. prosince vychází Megacorp a problém je takovej, že je dost pravděpodobný, že to nebude kompatibilní se savama. Nebo uvidíme. Nazdar LG, tak co písničky nebo ne? Hele, písničky bohužel ne, protože tohle půjde na YouTube, takže písničky tady být nemůžou. Bohužel. No, takže jsem psal, nazdar Ondro, vítej, psal jsem té mé spojce v Paradoxu a ptal jsem se, zdali, ptal jsem se na tu kompatibilitu a říkala, že se zeptá povolaných, tak jsem zvědav. 30. Kara, psilite, jestli mi tě zabije. Můžu, schválně, kolik tam bude šance? 63, to není špatný. To bychom mohli dát. No, vidíme. Já nemám žádný sběrače pokladů, nikde, jinde, jinak. Jo, mimochodem, co tady? Tady se nám vylodějou krysy. No jo, tady mám dvě armády. Já čekám na krvavou síň totiž na dobití. Jakmile on spustí rituál, tak frnk a jedu tam a jdu do nich. Tady máme chytina. Sběračem. Chytin sběrač. Pojede zkoumat. Včera jsi rozjel rim po streamu jako jedináček, no a vybral jsem si postavu, co není dozorce, takže všechno tam zabijím nebo pouštím. Jo, no to je super, no. Jako nemůže vůbec dělat ten skill, jo, nebo má jenom nulu nebo něco. Tady vůbec nejsou budovy vojenský. Přemýšlím si postavit tohle. Jo, vidíte to. Velmi nízká. Stále. Bude trvat chvíli, ale... On je problém, že já to nemám jak zlepšit, že jo, ten vztah. Nebo jak si to může zlepšit, jako... Že se přidám k někomu třeba do války, že jo? Že oni mě požádají, že chtějí jít do války a... Jenže já jsem se všema ve válce už, to je ten problém. Už se ti zima načetla a na své žehličce to hraješ na 10 FPS. Aj. Já teda musím přiznat, že jsem neviděl žádný video ani z Frostpunku, protože jsem... To tak nějak jako v koutku duši plánoval hrát a nechtěl jsem si to kazit. Řekněme nějakou tu
nějaký to překvapení nebo ten požitek z toho, takže úplně nevím, jak moc je to FPS potřeba. I když jako 10 FPS je příšerný, jako co si budeme povídat, to jako každopádně, ale u hry třeba jak Civilizace, tak FPS není úplně zásadní, že jo. Jo, já mám tady, tak nic. Tady mám tyhle ty budovy, tady mám tuhle tu budovu a tohle to, takže mi tady chybí tohle to. To je tady, jo. Dobrá. Ale jako 10 FPS je prostě nehratelný, ať už je to asi cokoliv, pokud se nejedná o solitéra, že jo, no. Co tady s váma? Tady toho se začínám lehce obávat. Co ti naši další tady? Ještě rádci. Nikdo z nich nemá zájem o nic. Jedno sídlo mají. Jo, ty mají pouze jedno sídlo, ty jsou tak jedno, takový jednosídláci zoufalí, že teda jsou tak zoufalí, že i s náma by chtěli do obraného spojenectví, ale jenom jako na půl, možná, je to ve žlutým. Ten voli lož, ok. Dobrá, jdeme dál. Já si tady moc rozkoukávám a moc si to tady prohlížím. Nazdar draku. Total War se tak nejmenuje jen tak, ale jinak je to super hra. Asi to pohrají na disciplínu, ale jinak děti nebudou pracovat, aspoň pro teď. OK. Ale tady ty kola jdou fakt rychle, to se mi líbí. Ale samozřejmě, že tam trilion. Za trpaslíky, to jde tak pomalu ty kola. Jsou tak 3 minuty na kolo. Aj, silité. Sakra, karapis, hele karapis by ti mohl, no, 17-kovej ti asi moc nepomůže. Prohledáme trosky. A objevíme, hele, já bych to tady mohl celý prohledat, abychom zjistili, kde všude jsou vlastně skejvení. A on dostává za to zkušenosti, jen když něco nalezne, ale. Protože ze série za temný elfy přece víme, že když jsme prohledávali trosky, tak nedostával zkušenosti. A to bylo neúspěšný, takže tady byl úspěch. Hele, jo, tady přesně. Pluli jste však příliš rychle, než aby se dalo zjistit, co to bylo. Když se vrátíš situaci blíže prozkoumat, přepni se do výchozího postoje. OK. A pak vám to nabídne. To bylo hezký, to byl hezký efekt. Skejvení tady řádějí. Oni stejně nemůžou provést rituál, protože oni nemají ty baráky, ne o ty sídla. Ještě něco dalšího. Tady to vypadá, že to je vyprázdněno. Jsou v tomhle sídle, no tady se mi jako úplně nechce nic moc stavit, ale dáme tohle, dáme tam tu keram. Je tam vůbec obrana? Jo, je tam obrana. Pořádku. Tady jsme opevnění, tak to je. Musíme doverbovat ale ty armády. Co nám tady chybí? Máme tady dvě chrámové stráže, máme tady 5 saurských regimentů, máme tady 3 jezdecké regimenty, 2 karnosaury, 1 kroxigory jenom. Jo, já je vlastně spojoval, takže určitě kroxigory. Máme tady jenom jednoho bastiladona, ale 2 karnosaury, což je docela v pohodě. 6 globálních, to je nice.
Já bych byl ještě za další krok s Gory možná, pokud vyloženě nechceme nějakou bestiální. Ne, jízdu. Jízdu vezmeme. Rohatce. Protože my budeme bojovat proti chaosákům a chaosáci mají ty hnusný kanóny. A budeme potřebovat něco, když už se tam teda nevlezou letecké jednotky. Něco, čím je sejmeme. Když přemýšlím, že bychom místo těchto dvou dali letecké jednotky. My je máme tady dokonce. Někde tady tyhle ty můžeme verbovat. Dva. Děláme to takhle. Oni jsou schopni ty kanony rychleji, kolik mají rychlost? 149? 73. A mají předsunutý postavení. Oni jsou schopni ty kanony rychleji zaměstnat a případně zničit než jízda. A jízdu radši využiju proti těm jejich... Oni mají bonus zbroj prorážející, takže využiju proti jejich pěchotě. Což bude ideální. Nazdar, Martine. Vítej. Hele, ty bys mohl jít sem do té tykvy. A kromě toho, že se tady budeš hezky jako tom, tak jsem tě mohl přepnout. No tak nic, to už neuděláme teďka. Fileš. Co? Jaký fileš? Jo, vy. OK. A ty jsi co zač? Ty jsi taky kouzelník? Dobrá. Tak to by dáme. Uranův hrom. Tady čekáme. Co bude. A až to bude, tak vyrazíme. Diplomacie. Velmi nízká. Tady šance není u Zlatlanu, si myslím. Neštve, že... No, ty už těm... Ti měli obě žlutý a už má jenom obraný spojenectví žlutý. Není dobré. To si asi neužijeme. Dobře, Martine, dobře, díky. A co ty? Já jenom doufám, že příští rituál nebudeme mít ty sídla roztahaný. To by bylo fakt jako hodně těžce na prd. A obávám se, že se tak stane. A že budu muset posílat nějakou armádu někam jinam. Ne! Budeme mi zjistíš výjucho. Silit. On je nasmrtelný naštěstí, asi teda myslím, že ale. Počkej, cože, kdo se, co? Jo, oni jsou proti nám, ok, trolí lepky. A... Jo, tady jsou. Jo, to jsou fakt doslova trolí lepky. To je výborný, oni mají jenom troly. A předpokládám, že tady budou taky skejveni. Ty krásu, to dává 3/4 levelu. To je super. To tady v obědu všechny města. To je dobrá levelovačka. A... Dobře, došel jsi z města. A co jsi dělal ve městě? Jo, to je novinka tohle. Můžeme získat pouze ubohou hrstku. A nemusíme pro to nic dělat.
anebo musíme získat obrovskou hromadu pokladu, ale bude muset možná bojovat. A vzhledem tomu, že on nic nemá snad skoro, tak radši těch 1000. No, máme jenom tohle. Takže oni přidali asi jenom nový poklad. Oni asi jenom přidali nový poklad, protože tohle je starý, to si pamatuju. A ten by měl jít normálně vzít i v plné rychlosti. Přesně tak. OK. No jo. Takže jenom jeden nový poklad. Přidán. Jsem myslel teda, že... Aha, jo. Co? Roklon? Jaký je Roklon? Ha, kde jsem ho vzal? Dobrý, už si nepamatuju. Nevadí. OK. Jo, to je psaur. Zelenokoští skajvení, temný elfové, valeční smyčky, bestý, chaosu, norce. To beru. To beru. Máme pro tebe nějaký jako něco, abys nebyl úplně neschopný. Něco málo ti dáme asi. Mosaznej sekáček, to ti musí stačit. Když budeš zkušenější, dostaneš železnej. Ale doteďka budeš mít jenom mosaznej. Mohlo stačit. Mají všichni něco? Ty hlavně, ty jsi docela novej. Ptolův štít, očarovaný štíce, tohle 3 zbroje, 5 obrana zblízka. To je dobrý docela. Dáme ti tohle, ale dáme ti odolnost vůči magii, to se ti bude hodit. Druhý šejířův střep. Maska Eky. Proč ne? A nějaký tyhle standardy. Tohle, destičky už nepotřebuju vlastně spíš. Destičky už vlastně nepotřebuju. Na tohle to už je k ničemu. Proti Skavenu, proti lidem, útoky umožní jeden debug, po kterou se sídlo. A co se bude hodit? Tak. Dobrá. Poklad stále nikdy žádný. Tady máme tohle. Tohle tady necháme zatím. Jo, 3 kola do konce. Ještě jsem si chtěl teda podívat na... Na obřady. Tam máme 3 nějaké obřady. Příští kolo. Vyšlo. Pro jistotu to asi uložíme. Páč. Tohle je snad jediná série, která mi spadla. Ta hra prostě. Spadla. Během vlastně kola, odkliknutí kola a tady to zrychlení, ta rychlost. Co chcete? Mírová smlouva s trpajzlíkama? Hele, proč ne? Proč ne? Válčíte jenom se Skavenama, to nám vyhovuje. Takže... Vpád! OK, zápal s jakým tvojí velcí sauří válečníci bojují s přisluhovači dávného nepřítele. Je obdivuhodný, ale v některých divizích už začíná hraničit s fanatismem. A ten přináší riziko pochybení, která by umožnila chaosu získat lustrijské posvátné džungle a chrámová města. Je taková lehkovážnost v souladu s velkým záměrem? Nebo by měli slanští kněžtí mágové instruovat své poddané, aby ve svých šicích nastolili pořádek? Rychlost doplňovat. Neuděláme nic. Šetři a braň se. Tak. 20. Ten je dobrý. Co máš? Nesmrtelnost máš. To víš, že jo, to ti dáme, to chci. A co
protože jsem to teda chtěl udělat obřady. Tohle bychom mohli dát. Pak až bude chaos. Ale v tom případě budu potřebovat teda tohle sídlo. Já tam ale nechci... Nechci úplně si plejtovat armádu u někoho. Takže... Není tu spát, zítra cesta z práce, 4 hodiny, Německo, Česko, tak se, ať si OK, do které zabije všechny, OK, díky LG, zabiju, neboj, to si ježišmarja, samozřejmě, že to je v plánu, měj se hezky. A šťastnou cestu. Tak, co to je? Má 13 velkých zvířátek. Naverbovat jich ještě 7, na to nemáme prachy stejně. A nebo to nechat takhle, necháme to takhle, asi nic dělat nebudeme, to bude nějaká doplňková armáda, docela silná. Tobě bych ale rád něco ještě doverboval, tu jízdu no. Tu jízdu bych ti doverboval rád. Dáme ti teda rohatce a dva tyhle, ty tři kola, to je tak akorát. A uvidíme co pak dál, nebo neuvidíme a... No spíš uvidíme finančně, jak to bude. To je nějakých 700, to budeme na půlce, nechci jít úplně do mínusu, úplně jako do mínusu se mi nechce jít. A je dobrý nápad, Pradžiol, kde vůbec je? Jo, on je tady v téhle armádě, jo, tady je Silendur, tuhle záškodnickou akci vede Silendur, no víte to, jsem to úplně zapomněl. Nesmrtelnost má, to má, to má... Karapis. Jo, to se to hezky prohledává. On je střelec? On je střelec. I když já bych teoreticky tady mohl útočit už teď, protože není důvod čekat. Proč jsem čekal? Jo, už vím, kvůli tým. Kvůli Ice. Protože my nemáme přístup, že? Proto. A já jsem si nechtěl doničit zase ty naše vztahy. To jsem si nechtěl doničit. Taková běžná kontrola. Běžná kontrola, ale. Předpokládám, že tady nic... Samozřejmě, že tady nic není, takže... Jo, ještě ty kamaráde. Hele, penízky. Bych rád, ale... S kým budu obchodovat? Asi s nikým. Dvě kola. Dvě kola nás čekají ještě do konce rituálu. Na to, že jsme to měli prohraný, to je docela fajn. A sakra. Ajajaj. Jo. Kde se vzali, tu se vzali. Voliloš zaštíp... Jo. Já jsem četl zase zaštíplé, ale ono to je záštíplé. Jo, no tak by se mohlo zrychlit, že? Záštíplné srdce se stahuje. A má tak srdce ještě více plné záští.
A jak je jako blbý, že ten počítač na tu normální obtížnost ty poklady vůbec nezbírá. Ale jako vůbec. Hele, mírovou smlouvu chce. Jsme jedinýho nepřátelé. Mě to jako vyhovuje. Mě to vyhovuje. A mě to nevadí. Protože u těch pajzlíků jsem se vždycky bál, že udělají podzemní chodba sem, boom, útok na chrám Lebek a nazdar bazar, jako. To si myslím, že velice jednoduchá věc. Pět saurů, chrámový stráže, jezdci, Goren Agarovi možná už dáme chladnokrevný zvíře. Ne, dáme tohle z toho. To bude nejlepší bonus. To už má na pro teradony a pro chladnokrevný bonus. Ale nejenom rychlostní, ale i na zbraně. To se úplně krásně vyplatí. Trošku příjmy se vylepší. Lehoulince. Tady se nám někdo vylevlil, takže ti dáme... Co ty máš ještě kromě saurů hodně? Kroxigory. A budeš mít jezdce. Takže ti dáme tohle. Dobrá. Karapísek bude objevovat další tady skejvení sídlo. Chytin si projede. Si pojede pro poklad. Oho, a to už mám. A to je blbý těch minus 8 velení. A tohle ještě blbější. Teklis. Narazili jsme na Teklise. A Chytin je mrtev. Chytin zemře, příští kolo. To není dobrý. Jo, a s tebou? Pojedeme na Quexotl. Protože to bude pak naše území. A my budeme moci tam vyvolat ten obřad, kterým budou mít přirozený ztráty. A tohle mi to nenabídne. Jo, tady jsou jenom tyhle sty. OK. No a co je to tady tohle sto? Co je tohle sto? Tyrion! Tyjo, OK. To není dobrý. To je více méně blbý. Takže... Krogare... Oh. Jasně, proč se to dozvídám až teďka? Nemůže se vylodit stejně, takže... Kde je nějaký most přes řeku? Jo, to je až tady, jako jo. Můžeme sem. OK, takže zajedeme sem. No, Zandry padne, no. Zandry už bylo tolikrát obléháno. Úspěšně i neúspěšně. Že ty lidi... No, lidi, ještěři. Si tam na to už tak zvykli. Že je to, myslím si, že asi úplně nerozhází. Co si zahraješ? Nic si nezahraješ, koukat budeš na stream. A ryb Chytin. Ne, tak. Kde se vzal, tu se vzal Teklis a tady nahoře Tyrion. Dva borci vznešených elfů. Dva vrchní šlechticové. Přemýšlím, že si zadeš Total War Attila. Tvůj spojenec byl napaden. Ajajaj. No, vzhledem k tomu, že naše spolehlivost je velmi nízká, tak máme dvě možnosti. Buď to teda odmítneme. A naše spolehlivost tím vůbec nějak neutrpí.
anebo vstoupíme na do války na straně spojence, čímž by se mohla trošku vylepšit ta spolehlivost, protože budeme spolehlivý spojenec. Karak Zorn teda vtipně nám s námi uzavřel mírovou smlouvu, než zautočil a myslel si, že teda když s náma uzavře mírovou smlouvu, že my se do války nepřidáme, ale to byla chyba. Protože my vstoupíme do války na straně našeho spojence. A jestli teď se mi nezvedne ta spolehlivost, tak fakt netuším už čím by se mohla zvednout. Okay. The lines of power were interrupted. Whether by fate or design, the cure remained the same. Clear the debris. And like the great rivers of Lustria, the energy will flow once more. Progress has been made. Yet the final tranche of hidden knowledge lays locked behind a door. A key must be found. Výborně. Tím pádem... What? Oh. What? Oh. Ah. Dobrá. Trošku se nám tady začíná pár věcí komplikovat, zvlášť třeba jako, že zde máme šedou skálu pod útokem Melin Direj, což ani nevím. Můžeš ji prosím tě zničit třeba? Děkuju. Díky ti. A jo, dobrá, poslední chrám Lebek Teotikva a Kemry, ajajajajajaj, no, kde je ten Parchant? Počkej, ale Tyrion jede jako pryč, on tady nechce bojovat, teda vypadá to tak, protože kdyby chtěl, tak už se utočí na Lašík nebo Ostrovi Čarodějovi. Tím pádem ale my pošleme Krogara sem s Roklonem, to tady budou strážit. Možná prvé zautočíme, zničíme tyhle ty joudy. Co mi udělal? Jo, zabil pár ještěrů. Máme někoho silného? Nemáme. A co tady tohle to? To je Tyranok, ty jsi nějak rozlejzal Parchanti. Hrozný. To je hrozný. Já tam nedosáhnu. Pojďme na hranici města a uvidíme, co on bude zamýšlet. Rovnou další rituál dělat nebudu. Počkáme, uvidíme. A tohle změnili. Oni změnili chování některých pokladů. Ne, že by úplně vyloženě přidali nový, ale změnili chování některých. No, a tady si to budu muset vybojovat, ale na to já nemám 1500 jenom za to získáte. On to bylo moc easy, no. Moc easy a ta, jak říkám, ta mechanika ztrácela jaksi smysl. Když jste si projeli takhle pár lebek a získali 10 000, 10 000, 10 000, tak úplně... 297. Nám se doverbovali... Nedoverbovali, tak to bude ještě horší, ale to budeme pěkně v mínusu v tom případě. Co je tohle, Ingmir? Co to jako je? Co to jako je? Vyhlásit válku. Aaaaaah!
Opravdu, ten kousíček. Jak jsme na tom s... Konečně po... 208 kolech, nebo 200 kolech, řekněme. Už nejsme tak nespolehliví. Výborně. Stačilo jenom, aby vyšel patch nějaký, nebo spíš DLCčko, který s patchem proměnili tuhle mechaniku. A stále nemůžeme nikde nic. Výborně. Úžasný. Ty tam až skoro 500 hodin. Čajs. To nemám ani dohromady na obou Total War hrách. 500 hodin. OK. To je slušná porce, hele. No... Peníze si musím nechat, protože... Protože půjdem do mínusu příští kolo. No. Počkej. Tak. A... Tak. To nám přidá trošičku nějaký drobný. Tak. Já potřebuji, aby to bylo moje území. To je všechno. Víceméně tam nic moc asi stavit nebudu. Ne. Dík. Zatím asi ne, hele. Tady... Karak Zorn by to chtělo. Samozřejmě by to chtělo. Všechna sídla Zlatlanu, že? Pojedeme na tu krvavou síň? Nemůžeme jít na krvavou síň, sakra. Já potřebuji prvé ty pitomí... Počkej, to jsem nechtěl. Jo, oni místo toho chtějí, abychom se přidali do Mungu. Oponuješ velkému záběru. Počkej, když jsem se mohl přidat do války. To je jedno. Čekaj, znova. Sakra. Teď už nechtějí vůbec. Musíme počkat ještě kolo. Ještě kolo počkáme. A všichni pak se mnou budou chtít určitě obchodovat. Hraješ to skoro od vydání, pořád je to zábava. Jo, věřím, že je. Kde jsou klany? Nikde. Wargaming, no kde jsou? Co ten Tyrion tady dělá? To mě docela jako děsí. Nevím, co mě děsí víc, jestli to, že na mě nezautočil, nebo že si tady takhle jezdí. Oj. Zranil, někoho mi What the hell? It was the comet's wake that weakened the vortex. Surely a cruel trick by the gods. It's not like mortal creatures could move a comet. Krysy. Skejvení. A co to znamená? Musí... Jo, on mi zranil tohle, okej. Silit je připraven k výkonu služby. Tady jo.
Rituál podpory, dobrá. Silit, může on... Je blbý, on nemůže vražit nebo napadat jednotky. To mi úplně jako nepomáhá. Tak, zalez do Kemry. Toho jako asi nebudem tady. You come bearing arms. Is it war? Smlouvu nechtěj. Počkej. S váma toho ale moc nechci. A potřebuji Icu. Zuas Juantit Cosmas Anex Sarmar. Martek. A Ica stále nic nechce. A vy máte jak? Jedno, druhý sídlo a to je všechno? To jsou židovský, není tohle? Jesus. To není dobrý. On to prohraje, protože mu tam někdo hodí poslední od si to nevšimne a prohraje okolo, co? To nechápu. Ještě ne. Jak je na tom Hike? Hike nedobijou. Hike je v pohodě. To znamená jít do Zandry. Toho mi zabil nebo nezabil? Nebo zranil? Zranil. Ty jdi sem. To je na max. Nagashova pyramida. To je na max. Zandry, co to jde? A Arkanova je na max. Obrana, výborně. To znamená, že tohle to asi spustíme. To je inteligentně pověřený, že prohraju a prohraju to jako proč? Na základě čeho to prohraju? Nemám to jak prohrát v současné chvíli. Tohle je v podstatě jenom čekání a odklikávání. Devatenáct, dobrý. Pojď do hadího pobřeží. Což je tam izoty? Chrám Lebek Teotikva. To se hodí. Takže jop. Já tady budu muset udělat škatulata, to znamená, ty pojedeš do Teotikvy, ty pojedeš ke Zlatý věži, ty tam zůstaneš a ty zůstaneš v chrámu Lebek. Bordelně. Tak, uprchlíci z toho, jasně, nazdar bazar. Lebo to prostě prohraješ, já vím, z Kevini vynalezu atomovku. Je tam jako nějakej ten, jo? Limit jakože časovej nebo co, že budu mít nějakou super ničivou zbraň, ta kometa. Okej, to je možný, no, to nevím, jak
tady ta mechanika funguje. Mi ukázali jenom video, že mají kometu a to je všechno. A... My jsme víceméně na pozicích, víceméně. Ale radši bych byl více či méně, než méně. Když mi zabil Silita, tak mi zabije Karapise určitě. Takže pojď radši. Když Tyrion začne rituál dřív a dokončí ho, tak prohraješ. No to vím, jenže Tyrion ho nemůže začít dřív, respektive já je pak porazím v poslední bitvě, takže to je easy. Ne, sarkazmus. Toliko oblíbený nástroj mluveného slova a toliko neužitečný nástroj v psaném projevu. Protože se sarkazmus v psaném projevu, co? Nedá rozpoznat. Tak. A to ani s kapou. To by dám nejsi 14. Výhodou totiž ještě je to, že jsou strašně OP. A i když to stihne Lothern dřív, tak já ho porazím v poslední bitvě. Protože to samý už udělal, to samý už udělali temní elfové a už tady nejsou, protože dosáhli rituál dřív a já je porazil v poslední bitvě. A stejný osud stihne i Lothern, kdyby to náhodou udělal dřív, což neudělá. Protože mám takový pocit, že mu hlavně Lothern, on už to není Lothern, on je to řád učenců, protože se konfederovali, ale hlavně mu chybí důležitý sídla. Jsi uražený, ale nemáš co, na co se dívat. Tady budeš. Nikam nepůjdeš. Navíc řád učenců nemá sídla, který potřebuje pro splnění toho rituálu, proto ještě nezačal, jo? Proto posledních 10 kol nic nedělá. Protože furt nedobil ty sídla. Protože na normální obtížnosti ta umělá inteligence úplně v háji. A neví, co má dělat. Takže víceméně, jak říkám, odklikávačka. Co upíří pobřeží, už si zkoušel a dnes jsem ho poprvý zakoupil, takže, no poprvý, prostě dnes jsem ho zakoupil, takže... Takže ještě neskoušel. Hurá, sláva, po 200 kolech konečně obchodní dohoda. Výborně. A trvalo to jenom 200 kol. Jenom 200 kol, to bylo... No vidíš, to chci taky. To by dám něco ještě, kamaráde, totiž, ale... Můžu tady verbovat nějakýho... pětkovýho... kouzelníka, on nemá kouzelníka, co? Skvělý, úžasné vlastnosti pro kouzelníka. Nevím, jestli velení je zrovna zásadní vlastnost u válečníků chaosu, ale... Dáme tohle. Rychlonohý. Bude se rychle přesouvat. Nebo nejde ještě. A ještě jeden bodík dáme do... Tohle. Tak všechno. To máš co nejvíc, kamaráde. Krogar se nám usídlí. Ty nám... Jo, on nemá ani zcestovalý, tak proto. To je strašně slabý ten hrdina, to je, nebo ten šlechtic, to je peklo. A
ty se nám přesuneš takhle. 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 Protože tohle sídlo a tohle sídlo budou pod útokem a oni často chodí tudy, takže tady bude obrana a tady se mi to nelíbí, protože to je strašně otevřený. A ještě někdo? Karapis? Karapis. Ale pojď objevovat tady nahoře ty sídla jich. Je to dobrý nápad? Určitě. Máme už tolik matlanových požehnání, že už je asi přestane dávat za chvilku. Ty jsi co zač? Jo, ty jsi tady součástí tohohle. No. Vymahač pořádku. He, to je výborný. Máš nějak málo zeditu, ne, Martine? Koule, mám vařit polévku. Sázel bych na to. Koule, ale on se neptá, jestli na to má sázet, ale jestli má vařit. Jakou polívku? Silit se nám asi přesune domů. Budou chodit jen krysy, takže v pohodě. Mám používat mrtvé jako hnojivo. Ježi, ty hraješ ten Frostpunk, co? Furt. Pro redaktor kampaň, možná. Dobrá. Okay. 20 kol, to je peklo. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Be wary though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Ready your defenses, for they will doubtless be drawn to the ritual's power. What? Co? To jako všechno? Teda jako ne, že by oni... 37, šajt. Obsáď, cíp, krič, skit. No jako ne, že by to byly slabý armády, to jsou sakra silný armády, ale jsem čekal válečníky chaosu teda upřímně. Okay. Dobrá. Dobrá. Přijdou dvě vlny. Další až bude 10 tahů do konce rituálu. OK, plus přijdou intervence určitě, takže o zábavu budeme mít postaráno. Když si tak říkám, že bych mohl ještě lehce asi třeba někoho... No jo, jenže ty se sejbal maximálně, ty už nemůžeš a... S tebou jsem... Ty jsi čerstvej, ale tady potřebuji ještě jednoho joudu nějakýho. Ještě jednu chrámovou stráž tady uděláme. Ale předpokládám, že s nima... Do války pozvat nemůžu, že jo, předpokládám. To by bylo docela vtipné, ale ty obchodní dohody by se mi docela líbily, že? Co to je zač? Ica. Ale jo, Icu dáme. Ne, prostě, ne. Nic, jo, tak jo, tak jako. By mě zajímalo, uvidíme, jestli budou dobývat parchanti naše území. Kvůli spolehlivosti ti to nevezmou. Já vím, já to zkouším, protože on tam byl do dnešního dne, respektive do vydání toho peče posledního, tam byl bug.
200 kol jsem byl nespolehlivý, ať jsem dělal, co jsem dělal, a nemohl jsem vůbec používat diplomaci, protože nikdo se mnou nechtěl nic mít společného, že jo. Teď změnili tu mechaniku a už to začíná jako lehce fungovat. Jo, tady jsou ty dveře. Fuck. No a teď oni sami přicházejí totiž, oni budou přicházet sami. Jejich požadavky platby 300, ale víte co, vemte si to. Oni chtějí ještě, abych jim zaplatil, ty bláho. Ty intervence jsou vtipný, no. Teď zemřel první občan a přemýšlím, co s tím, hřbitov nebo hnojivo. Ta? Oběd nebo hnojivo, ne přece. A nebo večeře, záleží kolik je hodin. Jo, takže mi jde na sídla, OK. Hele, vzhledem k tomu, že to bude poslední věc, tak ať si klidně útočí, on dostane na budku. Jo, ale ono to už nebude moje území. Sakra, ona to jde chytře, ten parchant. Ona to jde chytře. A tohle mi oblíhá, to je výborný, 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 výborný. Ono to už není moje území, takže on nebude mít to. Ztráty přirozený. Blame you, no jo. Hele, pojďte sem. Tři armády sem a jedna na Krokgara. Já vyčkávám na svých pozicích. Sedím si na svých destičkách prastarých a jo, tohle bude zajímavý. To je v pohodě. Tohle bude horší. Shit. Buď je můžeš pohřbít nebo schovat na hnojivo pro potraviny. Tak to je jasný, na hnojivo. Ale ono to bude mít asi nějaký negativní vliv na nějakou jejich morálku, ne? Nebo něco podobného. Trapt vyrazí. Jo, ten může jenom sem. Tak to je v pohodě. My tady máme totiž obranu solidní v chrámu Lebek. Přemýšlím, jestli ho tam posílat nebo jako ve výsledku. Ale jo, pošleme ho tam. Ať to rychle sfoukneme. Karapísku. Pojď objevovat dále. Ty tady máš poklady, tak pojď poklady. Tady byl. Aha. To je. Teď člověk neví, který jsou takový a který jsou makový. Ty si přepni. A víš, co uděláme? Uděláme to jak minule. Tebe pošleme sem, dáme ti přepad a tebe pošleme dovnitř. Tam je to takhle. Silit, hele, oni mají nějaký ty, mají nějaký hrdiny, parchanti. Nemají. Tyhle armády nikdy nemají žádného hrdinu. To je hnus. To je hnus. A... Takže ty jsi mi docela k ničemu, kamaráde. Docela velice k ničemu. Krako. Jo, počkej, ty jsi... Já už nemůžu spojit s tou armádou. Fuck. To je blbé. Tak nic no, tak tam zůstaneš. Ty jsi kdo? Ty jsi tady. Já s váma asi pojedu domů, pánové, protože tady jste úplně k ničemu. Vy jste tady byli kvůli plánu. Kvůli plánu, který se nikdy neuskutečnil. Protože tohle je jedno z hlavních těch sídel k jejich rituálu. Takže jakmile bychom měli přístup pro venské jednotky k Ice, tak bychom tam zautočili, zničili to a byli bychom v klidu. Že? Jenže on stejně má zničený ty sídla. Jedno je tady, myslím, že bylo. Strážce Xety. A další je někde tady.
Každopádně Lotern, ale vždycky to bylo něco tady, myslím, že ještě. Nevím. Jo, oni si tady bojujou s temnýma elfama. No, tak si hrajte. Oni mají docela svý práce asi dost. Jednu armádu tam, no nechám, no ale tak ničemu, jedna armáda. Silendur pojede domů, jakožto náš nejzkušenější. No, Mazda Mundi. Ty vole, jsou dvě fakt silný armády. Jedeme pryč. Ale plán se neuskuteční asi už nikdy, takže to stejně asi nestihneme úplně domů. Uvidíme. Stavit úplně nic nechceme. A uvidíme, co se bude dít. Pokud pošleš děti do práce a postavíš snoupy, tak budu muset ke konci použít ultimátní řád. Fuck. Ha! Přepadli trapta. To je dobrý. Oni tady... To nebývalo. Ten otazník. Hrál jsem někdy Life is Feudal. Jo, hrál jsem asi 2-3 hodiny, nebo 4, nebo prostě něco... No, možná víc o něco, protože ono trvá, než tam člověk něco udělá. Chvilku jsem to hrál, ale... to je strašný grind a na dlouho a nebavilo mě to, takže... Ne, no tak jdeme na to, no. No nic, já si jdu odskočit, než začne bitva a to bude zajímavý, protože vůbec nevím, co má, ale to je ta intervence určitě, no jasně, intervence. Jo, ještě budeme přepadení, počkej, aha, já nejdu si odskočit, protože budeme přepadení. Fuck. Tam je začátek okamžitý, pokud se nepletu. Fajn, dobrý. Bez kamarádů si to ani nezahraješ? No jako zahraješ, ale je to o ničem. Pff, je to nuda. Je to nuda, anebo si tam musíš kamarády udělat, no. Ale... Jo. Ve více lidech je to větší sranda, to rozhodně. Ale to všechny podobné hry. Ale jak říkám, to je prostě strašný žrout času těžení a stavění a kraftění a tohle to. Stačí, že mám Graveyard Keepera, že mám, že jsem teďka začal hrát to One Hour, One Life, to je taky hrozný. Tak co, bude přepad okamžitej nebo nebude? Měl by být okamžitej. Skaveni, oni jsou mrchy. Nebo mně přijde, že Skaveni jako jsou slabí, když za ně hrajete, ale silní, když proti ním hrajete. Jo. Trap si takhle v klidu jde, večer, podvečer, procházka džunglí a kde se vzali, tu se vzali, krysy na nás vyběhly. Krysy na nás vyběhly, odkud na nás vyběhly, z jednoho směru. Jo, tohle je docela blbé, dělo varpového blesku, tohle je docela blbé, kolo z houby, on má ty nejlepší jednotky, to je prostě nejlepší armáda, dvě koula z houby, ještě lepší a ještě tahle stá ohavnost. Zlobři ještě ke všemu. A zrovna Traptová armáda není úplně jedna z těch... Je z nejzkušenějších, ale ne z nejsilnějších. Myslím si, že patří mezi nejsilnější. Co, tam nemůžu? Tam nemůžu.
Okay. Pojď sem. Ne. Dole. Nechci, no. Samozřejmě úplně na závěr někde. A pětku. Zamkneme. Šestku zamkneme. A taky zamkneme, proč ne? A taky zamkneme. A kde jsi ty? Ty jsi vzadu zase někde. Hrozný. Tak jo. A jo, vidíš to. Výhoda proti velkým. Ouch. Můžeme odlákat část těch armády třeba, uvidíme. Hele, chytlo se kolečko. Kolečko se kutálelo. Kolečko se polámalo. Zůstaň tady. A kde seš? Boj. Na ní. Jsem to pořádně nikdy úplně neviděl v akci, protože... Jo, co to máme? Pičky, kde to máme, tady to máme. To by jsem ale nechtěl. Ne, ty pojď s nima. Jo. Kde jednička? Jednička je tady. Jednička, pojď dál. Dvojka, ty se na to kolečko vykašli. A vy pojďte sem, tam někdo byl možná, uvidíme. Tady dáme tyhle ty. Pětka je kde? Pětka je tady, všechno. Tak pojďte. Šestka... To jsou koulometači, že jo? Sedmička... Ne, šestka sem. Sedmička sem. Okej, to by šlo. Ale zhoubu možná mít nebudou, protože nemají to. Ne, tam jsem to chtěl, sakra. A je. Paj. Tak, naše jízda by už mohla třeba začít mírně něco dělat. Na koho jsme tady narazili? Na koulometače a na běžce smrti. Běžte proti běžcům. Ideálně, ty běž tam. Dobrý, ty se stahujou. Jep, ty jsi tady, Parchante. Kde máme to? Kde je ten náš? Ten je tady. Okay.
Dobrá, dobrá, dobrá. Máš nějaký rychlostní bonus? Velení, Nemáš. Musíš sem. Hele, běžte mu pomoc, honí ho kolo. Pojďte, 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 sakra. Mhm, a ty tady děláš co, kamaráde? Jop. Kde mají toho hrdinu? Ten už to tady vzdává. Ale ten parchant mi začíná štvat, tak chce. Tady se držej. Ne, útok, blbouni. Ale křídlo se jim udrželo nejdýl. Zapte ty velký bestie. Ať nemají do příští bitvy, protože určitě s nima se tady zastavěj a blbě navedený. Co je tohle? Už, že by? Sláva. Šup, smusněte si. Co nejvíc toho zabijte? Co nejvíc? Se otáčí. Piu. Piu. O, dobrý zásah. Ještě rácká artilérie stojí za prd, ale tyhle tři kola zhouby měli. Tohle, ježiš, ještě pekelnou já, tyjo. A ty to jsem si ani nevšiml, že tam někde byli. A samá havěť, tohle je solidní armáda Skavenu, tohle je hodně solidní armáda Skavenu, ale pěkně drahá. Ale to už bych chtěl asi fakt moc, aby ještě si měli ještě hodně dobrou artilérii, jako. Koule, umrznou mi koule na kost. Bez pochyby. Bez pochyby ti neumrznou jenom koule. Ale dost možná jiný věci, hele. Dost možná jiný věci. Vůbec bych se tomu nedivil. Tak, to bychom měli po intervenci Skavenu. To ještě musíme dorazit teda. Snad budeme mít dobrý doplnění. Pak teda zbývá intervence z temných elfů, což je docela základ. Tohle bylo fakt jako silná intervence. A jako když si tak všimne, tak ve výsledku nám to jako moc nezabili. Nejvíc teda to kolo tady. 63, ale jinak jako jak nic skoro. Nejvíc bylo pak 26, 29.
Ano. Normální obtížnost asi v tomhle ohledu. Zvlášť proti ještěrům. Ještě, že neměl katapulty, to by bolelo víc. No, to by bolelo víc, to vždycky bolí víc. Proto se snažím, ač jsou víceméně k ničemu, tak mít ty letecké jednotky v armádách, ale zvlášť proti chaosákům. Ty jejich pekelný kanóny, to je peklo. To je možná nejsilnější artilérie. Nebo nevím, nekoukal jsem jako číselně, ale zkušenost tak nějak jako praví, že jsou velice nepříjemný. Kolik máme? 15%, to je hezký, to se nám doplní dobrá polovina regimentů. Ještě stihne utíct, jo. To jsou věci. A ještě stihne, co? Vrátit se zpátky. A je v pochodovém. Zlatlan, co? Smlouva nějaká? Nechcete? Obchodní třeba? Co? Ne? Tak nic. Nejsilnější jsou varhany trpaslíků. To je dost... To je dost možný, no. Vůbec celkově trpasličí artilérie je dost silná. Jak hraju za trpaslíky, tak největší paseku vždycky dělá ta moje artilérie. A jo, ještě chtějí dohodu na utočení. Proč ne? Neznámý klan Skavenů. Rození zabijáci. Nejnovější tření saurských válečníků je zjevně mnohem agresivnější než ta, která si pamatujete již z poslední doby. Při boji s nepřítelem je zapotřebí dravost a odhodlání, ale tvoje armáda musí myslet také na vyšší smysl velkého záměru a ne se zbytečně obětovat. Smíříš se s jejich prudkou povahou nebo nařídíš přecvičení na vyváženější armádu? Řeklo doslova to tady píše, kde to je, vyváženější armádu. Ty možnosti jsou nevyvážený. Buď to bude útok nebo obrana. Jop. Úžasný. Seeking. Seeking nám vylevloval. Můžeme tě dorazit. Jo, ale není součástí sídla, protože je v obležení, jasně. OK, nevadí. Je vtipný, že tou bitvou se vlastně doplníme víc, než když bychom jenom čekali. Trapt 20 má nesmrtelnost. Ty jsi se mnou téměř od začátku, kamaráde, ty nesmíš zemřít. Teď bychom mohli vít vlastně s Tokicou do útoku, ale dneska už to dělat nebudeme. To necháme na příští někdy. Co se dál děje někde tady? Silendura pošleme asi. Kam ho pošleme? Počkej. No, to je jedno. Kousíček prošel, no, tak snad se nezblázněj. A Mazda Mundiho... Já nevím, Mazda Mundiho nebo Silendura pošleme. Má dva Karnosaury, Stegadona. Zajízda, tři kroxy gory, letecký, pěchota a spoustu těch. Ty má zase mnohem zkušenější hrdiny. No, mnohem. Mnohem. Teda až na 21. A... Kroxy gora, dva letecký, jízda. A přece jenom Silendur sám, pošleme Silendura, jo, prostě máme spolu. Tady potřebujeme taky nechat něco silného. Tohle, Karapis,
bude dál prohledávat prosky. Ta armáda těch temných elfů je úplně ta nejlevnější. Jo, ta je úplně... Ta už tam byla, ta už je tam po třetí asi, myslím, že nebo po kolikátý. No dobrý, hele, necháme to být, protože nás čeká příště stream. 18 kol. Ty jsou tady, 3 a jeden den nahoru. 3 jdou dolů, jeden den nahoru. Uvidíme. Nejsme ještě v dosahu, drží se ve vzdálenosti. Dobrý, hele, uložíme, příště nás to čeká, myslím, že tak 2 streamy ještě a bude to dohraný. 2 nebo 3. Protože ono těch 18 kol je docela dlouhých. Jo, ale to je pro dnešek vše.